Šetři a budeš mít za tři. Ovšem toto rčení Jaroslavovi leze na mozek. Tak jako víte co, když máte doma, já nevím, 150 ručníků a prostě otevřete skříň a vypadne na vás rejže, jo, nebo já nevím, něco jiného, tak to je takový trošku jako otravný. Proč nám napsal svůj příběh a proč přichází do studia? Kamila bych řekl, že zblbla. Jak to říct, jakože úplně jakože na rovinu. Je to zdravý a vlastně se to i vyplatí. A furt mám nějaký zásoby. Se bojím, že by to mohlo prostě narušit nějakým způsobem ten náš standard. Já bych se nemohl před ty kluky vylíst v tom štrikovaném svetru v nějakých těch ušitých prostě domácích věcech. To je informace najednou, já úplně zírám. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Přátelé, hezký večer u dnešních nebezpečných vztahů, tak doufám, že jste naladěni na tu správnou vlnu. Budete fandit některému z mých hostů. Ostatně možná to Jaroslav potká vás, možná vaší ženu. Nevím. Uvidíme, no. Uvidíme. Každopádně vám přeju hezký večer. Dobrý večer. Já jsem říkal, že jste napsal svůj příběh, protože rčení, kdo šetří má za tři, vám leze tak nějak jakože krkem už dneska. No, to je trošku o tom, že moje žena Kamila bych řekl, že zblbla. Jak to říct, jakože úplně jakože na rovinu. Jste to řekl tak přímo, hezky, no. No, tak jako víte co, když máte doma, já nevím, 150 ručníků a zásobu prášku na praní na 3 měsíce, co na 3 měsíce, na půl roku, jako, jo, a prostě otevřete skříň a vypadne na vás rejže, jo, nebo já nevím, něco jiného, tak to trošku, nebo šampon, jo, tak to je takový trošku jako otravný, jo, zakopávat o věci permanentně doma. Jasně. Ty zásoby jsou proto, že se bojíte, že přijde válka, nebo... No, to spíš vypadá tak, že žena má trošku problém asi s tím, že syn po 2 letech šel na jinou školu, přišel prostě na soukromou uměleckou školu a asi tím pádem se mi zdá, že má trošku strach, že to nezvládneme. Jo? Aha, že jenom utáhnete hypotéku, dům a prostě tak věci. Přesně tak, no. Škola se musí platit, jsou s tím spojeny nějaké další náklady, jo, logický, dobrá, jo, ale jako tak zase, jako, že, jako co s tím, no, tak si prostě utáhneme opasek, jo, nějak bylo, nějak bude. Jo, myslím a si, tak jako, chodíte že to do práce oba dva? No samozřejmě, myslím, no, chodíme do práce, vyděláme nějak normálně, jo, takže není to o tom, jako, že bychom, já nevím, jedli suchý chleba, jo, nebo nejedli vůbec, jo, ale říkám prostě, žena trošku, podle mě, přehání. Přehání to. Zblbla. Přesně tak, přehání to prostě s těma nákupama, jako no. No, ale to je právě to, že jako, než se vrátíme k synovi, ke Kamilovi, tak samozřejmě nákupy to je jedna věc, ale já chápu i to, že si vystřihuje takový ty slevový kupony a všechno. Ale jako jo, a, takže jako... A že třeba řekne jasně, že když se koupí přeženu 100 šamponů, tak ten šampon nestojí potom 30 korun, ale koupí, stojí třeba 6 korun, když no je to nějaký no. Akci, ale co potom ze 100 šamponama? Přesně tak, no. Jinými slovy, šetříte a přitom utrácíte. Přesně tak, šetříme. Ano, šetříme, ale ve finále to stojí podle mě víc, nebo aspoň teda podle mýho názoru to stojí víc, než kdybychom prostě koupili, já nevím, 5 šamponů, které jsou taky třeba ve slevě a viděla a třeba, já nevím, jeden z nich je zdarma. Jasně, jo, nemusím jasně. Mít, já nevím, zdarma 40 šamponů z... Chápu. No. No ať neskončíme u šamponu. No, já bych se chtěl vrátit k vašemu synovi, protože vy jste říkal, že teda přestoupil na soukromou školu. Jo. Ono, jestli se nepletu, on vlastně začal jednu školu a vlastně ho to nebavilo, tak šel na druhou. No, ne, že úplně nebavilo, já bych spíš řekl, že jako tak nebo je mladý, on nevěděl, že taky jako jsme byli mladí, taky jsme se jako nebyli jistí, jako co chceme studovat, co chceme dělat. Jo, tak já to spíš beru tak, že se našel, tato škola ho baví, otravoval s tím hodně dlouho. Jo. Takže si splnil prosperuje sem, tam, vlastně. Přesně tak, jako prosperuje tam, jako funguje tam, jo, snaží se, žádný jako nějaký brutální vylomeniny nedělá, jo, tak proč zase v tom jakože nepodporovat a nedopřát mu to. My takovou šanci neměli, já bychom si mohli vybírat školu. Já už vůbec jo. No. On tu šanci má, jo, tak prostě jako a má prostě šanci, tak proč to nevyužít? Jasně. A vaše žena teda tím pádem se bojí, že tím vzrostly zase náklady a že prostě... Přesně tak, no, protože a... jako, není to jenom školní, je to v podstatě ubytování, doprava, jídlo, jasný. Doprava, ošacení, že jo, nějaký záleby, jsou s tím spojený prostě další nějaký pomůcky, co prostě on potřebuje do té školy, jasný. Jo, a takhle, jo, takže... No, jenže teďka budu rýpavej, protože s vaším synem jsem samozřejmě už o těch věcech mluvil, jídlo. Ona, vaše žena, mu nabalí jídlo sebou, tak, aby vlastně měl co jíst. A vaše žena vlastně kromě toho, že teda mu nabalí chleba z mrazáku, který upekla, tak mu nabalí vlastně všechny kompoty, zavařeniny, ale tím myslím teďka i jídlo, který ona navaří. No jasný, no. A on se za to stydí, tak. Že jo, jasně. No. A nemluvím jo. O tom, že vaše žena se rozhodla, že bude šít.
A že mu teda... Ty už se tomu smějete? No, já se tomu směju, no. Mě to, už to, jako, mě už to prostě jako... Vy to nenosíte teda zatím, jako nejste postižený tím, že to musíte nosit. Jakože tak něco samozřejmě musím nosit, jo, to zase jakože ne úplně. Jako já občas jsem čekal, jak přijete oblečení sem. Občas si jako něco potají koupím. Ne, jo. Tak nekoupím si něco potají, ale zase jako do práce, tak jako musím nějak vypadat, žena taky. Jo, spíš jako, že bych řekl takový ty domácí věci, věci na chalupu, nebo prostě jakože to šije, nebo povlečení a takovýhle věci. Jako, jo. Ale tak s tím nemám až takovej problém, jo, třeba i s tím vařením a s tím šitím, jako třeba opravdu s těma nákupama. Jo. Domácí strava fajn, na druhou stranu chápu to, že ten senátor se může stydět, jo, když prostě přitáhne prostě nezavařenou omáčku na těstoviny, jo, a prostě zmražený chleba, jo, nebo já nevím, dva zmražený chleba. No když jako jednu, tak je to jako, fajn, ale když no, celý jako... kufr, jako jasný, no. Jo, tak to chápu, že prostě to je takové oce, jakože i pro něj trapný, jo. No jo, no, ale říkám, to všechno asi jako by se i dalo snést. Furt to je prostě domácí strava, ale spíš ty nákupy. Ty nákupy jako ty jsou fakt enormní, jako enormní. My, no, jak to říct hezky, jako trošku to jako že leze krkem. A kdy se to teda stalo? No, v podstatě těsně potom, vlastně chvíli předtím, než vlastně syn nastoupil do školy, on nám to vlastně oznámil, že vlastně bude končit na té škole, že se našel něco jiného. Půjde na jinou. Přesně tak, že půjde na jinou školu. Zjistili jsme, co to bude stát. Jsme to taky vlastně úplně nečekali. Tak vlastně od té doby jako ta žena opravdu jako nějak úplně enormně. Už to nebylo jenom zavařování, no, a šití, tak, ale už to byla jenom, panika za vším. Ano, panika za vším všude, a přesně. 100 šamponů, 100 ručníků, 100 prášků na praní. A všechno v akci. Ale přesně tak, všechno v akci, všechno ve slevě. A přemýšlím, jo, že máte něco jiného že... než zásoby. No je tam třeba i nábytek, jako, do kterého cpeme ty zásoby. Právě. Ne, jako já si říkám, směju se tomu, ale on mi asi jako, když prostě... Ale nepsal byste, kdybyste se tomu jenom smál. No, ale jak zase, když jako chci jako tu rodinu nějak udržet pohromadě, chci prostě, aby syn si splnil sen, se ženou nějak normálně fungujeme, jako tam jako v podstatě jako se nic zásadního neděje, kromě opravdu jakože nějakých hádek kvůli těm nákupům a kvůli tomu syslení. No kvůli tomu syslení určitě, jako no. To jí tak jako, vy, jako co jí řeknete, když přijde a vybalí? No když přijde, šampon. Že jo, jako přijde a prostě jako já musím prostě, já nevím, odtahat prostě šampony, jako že já prostě 2 hodiny tahám prostě jako do bytu šampony nebo prášky na praní z auta, jo, jako, tak jako to jako není úplně jako že super, jako že způsob, jak strávit odpoledne, sobotu nebo neděli, jako. No, to je strašný. A jak se na to dívá právě váš syn? To by mě zajímalo, protože ten syn k vám jezdí samozřejmě domů a není ve škole. Tak plně, no, nebavili jsme se o tom. Asi bych řekl, že má možná strach, aby to nedopadlo mezi námi nějak špatně. Jo. Abyste se nahádali třeba, natolik, že se rozvedete. Že se třeba rozejdeme, nebo třeba nějak odloučíme, nebo něco takového, přesně tak. No. A vy máte zajetí úmysly? Ne, jako já jsem spokojený, jako... Nehledáte milenku? Ne, jsme se o tom bavili, mám domácí stravu, jo, to je super, domácí strava je paráda, ale říkám, no, akorát ty nákupy. Dobře, já sem pozvu za chvíli vaši ženu, protože budu chtít znát i ten její názor, protože ona zas na druhé straně neoplývá takovýmhle optimismem jako vy. Většinou člověk na takové věci nejenže přijde, ale bere tu inspiraci ze svého okolí. Internet, kamarádi, přátelé, rodina celkově. Takže tam jsou věci, kde ještě ho něco podnítí, a to je případ i vaší ženy. Si myslím, že to vezmu takhle do důsledku. Možná mi řekne žena, že vůbec ne, že je to jenom taková prostě starostlivost, jak bych řekl. Já ani nevím, jestli to takhle měla doma třeba s mámou a s tátou. To je jako... byl úplně normální, nebo jako no, oproti současnosti. Jasně, ale nelezl jste jim do skříně, normálně. Nevíte, co tchýně schovává ve skříni, nevíte. To je pravda, to nevím, no. Jo, to je, třeba tam má taky ty šampony. Nějaký kostliv, jo, že si to člověk šampony. Nese prostě už z toho dětství a prostě v tom jenom nějakým způsobem pokračuje. Na to všechno se zeptáme, protože vaše žena je tady. Kamilo, prosím. Já vás zdravím, dobrý večer. Tak vy jste to všechno už slyšela. No. Čau, ahoj. Čau. To je hezký, mně se tady na tom příběhu líbí to, že vlastně spolu fungujete, komunikujete, dáte si pusu, vlastně se nechcete rozvádět. Nejste si nevěrný, nejste mu nevěrná. Nejsem. Ne, nikdy jste nebyla. Nebyla. Ani jste nechtěla. Ani jsem nechtěla. To je škoda, protože bych se měl o čem bavit teďka. Ne, já si dělám legraci teďka. Je to dobře, ale
Vy jste to slyšela teďka všechno na chodbě, takže víte, co se děje, proč to tak je. A já si myslím, že i kdybyste to neslyšela vlastně venku, tak byste to tak nějak věděla, proč tady jste, proč má váš muž obavu. On vás chce malinko usměrnit a změnit. Ano, vím. Manželovi se nelíbí moje nákupy, o kterých já si myslím, že zase je to v pořádku, protože samozřejmě mám ráda nějaký rezervy, vím, že mám, nemusím nakupovat. No ale je rezerva a rezerva, jako jo. Ale tak ty děláš, jako kdyby to tam bylo, já nevím kolik zase, že jo. Tak to není tak hrozný. 60, 80 šampónů, že jo, jakože jednoho půl garáže prášku. Ale to jsou jakoby užiteční věci, to se ti neskazí, že jo. Skazí, taky to může prostě splesnivět. No jasně, no dva roky, že jo. No, nestane se vám, promiňte, já se budu teďka, nestane se vám, že zapomenete, že máte vlastně koupený a koupíte pak další? Občas jo. No. Občas se mi to stane, ale málo kdy. Jo, protože já to beru tak, že člověk třeba, dám příklad, zubní pastu, koupí dvě zubní pasty a teďka jde do drogerky a řekne si, co mi doma chybí a koupí další dvě zubní pasty a zjistí, že už má doma čtyři. Tak jestli to není i tady v tomto množství, koupím 60 šamponů a pak si řeknu, kupovala já jsem v té akci šampony, nebo jsem kupovala. Ne, tak to vím, to se mi nestává, to jsou opravdu drobnosti, kdy si nejsem jistá a vemu třeba něco. Jakoby do zásoby ještě. Jasně, ale jinými slovy nepočkáte na to, že se podíváte doma, jestli to máte, ne, jestli to potřebujete, koupíte to rovnou. Ne, když je to výhodný, tak to prostě vemu. Kolikrát úplně zbytečně. No, to si myslíš ty. No, jasně. No, chlapi to mají jinak postavený než ženy, to tím vás nebudu bránit, protože teda jako, co se týká nakupování, já zase u nás třeba doma nakupujeme ve větším, v úvozovkách ve větším, ne ve velkým, jenom proto, že jsem lenivý chodit každý měsíc do obchodu. Třeba jako, to je takový, teďka myslím o těch trvanlivých věcech, prášek na praní a podobně. Ale tak to se dá pochopit, že jo, ale koupit prostě prášek na praní nebo šampony, nebo na pět prostě let dopředu je blbý, no. Přesně tak, na dva roky dopředu. Ty nevíš, co bude. A co bude? Hypotéka platíme, musíme platit internát, dojíždění, no, nějaké no. Jídlo. Tak musíme ale tak zvládli jsme to, zvládáme to ale stále. Ale nebyly takovýhle výdaje. No nebyly, ale jako furt prostě jako nějakým způsobem fungujeme, jakože na ulici nejsme, jo, jíst co máme. Sama prostě ráda vaříš, zavařuješ, v tom ti budu podporovat, v tom ti i pomůžu, tak jo, ano. Ale prostě jakože fakt, jakože opravdu jakoby šampony, ručníky prostě a mejdla a jary a takovýhle prostě blbosti furt po kartonech. Jo, jestli můžu do toho vstoupit, vy umíte zavařit úplně všechno. No tak, no. Naučila jsem se to. Vy fakt jste si našla, jako vy zavařujete ořechy, a teď nemyslím takový to, že to dáte do medu, vy zavařujete ořechy, ano. Jako úplně normálně, jako tak to, že děláte jako, že paštiky, jídla a takový ty věci, tak... Tak za prvý to beru tak, že je to zdravý a vlastně se to i vyplatí. A furt mám nějaký zásoby. Kdyby náhodou, nedej bože, něco, tak vím, kam mám šáhnout a mám. Jako jo, no. Ale tak... Moje maminka zavařovala vždycky okurky a tím pádem to skončilo asi všechno. To bylo jenom ty okurky. Tak to ne. Tak no to zase, jako já jsem zvyklý z domova, jako tam se taky zavařovalo. Jo, tak jo, se jako dělali, ty věci. A že se třeba jako dělali domácí paštiky a takovéhle věci. A to, ale to zase jako opravdu musím říct, ale jo, to mě baví. Dobrý, jo, jasně. To je jako... Ono spíš záleží, kolik je těch domácích paštik. Jo, jako když jich máte tam jako no, doma třeba jasně, 10, no. Tak to pochopím, když jich máte 20, tak to ještě budu chápat. Tak máme jich kolik máš trošku štíži? Víc. A jestli jich máte 100, no tak už máme jich trošku víc, ale to se sní, to se určitě nevyhodí. To má dlouhou trvalivost a... Tři nebo všem to rozdáme prostě po rodině. A nebo tak. Super. No. A... Prostě vždycky musíme najít něco pozitivního, jinak bychom právě spolu možná už nebyli. Já vím, jasný, ale víte, co by mě teďka, Kamilo, zajímalo? Mě by zajímalo, co člověka k tomu vede, protože vy jste se seznámili jako mladí lidé, tím nechci říct, že jste starý, jste furt mladý, ale jako hodně mladý. Řekli jste si, budeme spolu, začali jste spolu žít, vzali jste se, máte syna, na druhé straně máte, rozhodli jste se pro dům, máte hypotéku, máte domeček, hezkou zahradu, všechno se vám plní. Auta máte oba dva, takže jako všechno je fajn, všechno funguje. Proč ta obava? Kde vznikla ta obava? To je opravdu tou školou, jakože najednou Kamil jako prostě udělal střih a z jedné školy je druhá škola, ona je nákladnější, protože je soukromá a vznikla obava, anebo vás to někdo popichoval v rodině nebo známý, nebo řekněte mi pravdu. A teď se dívejte ale na mě. Já chci, abyste se dívala na mě, do očí. Škola je v tom samozřejmě taky, protože se bojím, že by to mohlo prostě narušit nějakým způsobem ten náš standard, že bychom mohli o všechno přijít a skončit Bůh ví jak, když nebudeme mít na zaplacení hypotéky, školy pro kluka, jak dopadne, skončí někde na učňáku nebo Bůh ví kde. Ne, skončí.
To je jedna věc. A druhá věc je, mám známou kamarádku Táňu, kterou teda si píšu přes internet. A ta právě dopadla z toho hezkého života, dopadla opravdu špatně, vlastně skončila v azylovém domě s dětma. A z toho já se hrozně bojím, takže tak možná to jako není úplně proto... jako z tvý hlavy, jako teda to šetření a tohleto, nebo vlastně no ty nákupy. Je to z mý hlavy, ale tohleto ve mně prostě... Je to ovlivněno. Ano, to do mě začalo tak jako dloubat, co kdyby... No a co kdyby, všechno ty Táně víš, jako když tě takhle ovlivnila? Náhodou. Jiným slovy, Táňa se měla velice dobře. Táňa se měla velice dobře, ano. A skončila na dně. A skončila tak, jak skončila, je s dětma v azylovém domě a... Takže měla manžela grázla nebo něco? Je na tom hodně špatně. Manžel si našel milenku, odešel, nechal jí bejt. No a tak to je úplně jiná situace, než mezi náma. Jako já se nikam nechystám, ty se taky nikam nechystáš. Ale to je pravda, ale když jsem viděla, jak oni žijou, tak chápej, že zase mám z toho strach, jak může člověk dopadnout. A vlastně z toho, že oni se měli fakt velice dobře. A pak skončila takhle. A prostě nemůže ale srovnávat, jako nevíš, odkud ti znáš, prosím tě. Jenom přes ten internet teda. No, jako. Prostě na internetu. Na internetu, jakože tam ti jako lidi napovídají. To já vím, ale když si to představíš. Takový, no. A zase na internetu se člověk nechlubí tím, že dopadlo špatně, jako jo. To je zase druhá věc. Tam spíš jako, děláte tu druhou stránku. Tam spíš jako naopak člověk, který se má špatně ze sebe, dělá něco lepšího. No, že zase jakože jako nemusíte jakože zase přesně tak věřit, neznáme záměry Táňa. Neznáme jako nějaký jako její záměry, že jako by proč to dělá, jako třeba prostě to může být, když to řeknu, že jako dá prostě potvora, která ráda popichuje jako jo. Já vím, jasně. Jo, když prostě to je na těch diskuzích, nebo tahá z lidí peníze jako, no, nebo něco takový, jako jo, hele, je to různý, ano, je spousta výzev, pomozte tomu a potom najednou to rozdrobíte a zjistíte, že jenom třetina z toho je pravda. Nevím, ale přece jenom to ve mně hlodá, víš? Jasně. A vy jste si s ní, je to ta Táňa, co jí máte na Facebooku? Je, no. Jak vám lajkuje vždycky fotky, jo. Že to je takový nezrovna úplně častý jméno, tak to si jenom pamatuju. Dobře, vy jste si nějak psali o tom, co bylo příčinou toho, že to je a jak vy žijete ten svůj život? Jako jestli vám dává rady, vyvaruj se tady toho. Ne, tak to Kamilo, ani ne, nebo... vesměs jsme si psali jenom, že... Všeobecně. Jako. Všeobecně, no. Ona mi popsala tak nějak ten svůj příběh, kdy se měli velice dobře. Dopřávala dětem v podstatě, co mohla a tak. A najednou... Je to pryč. Ale Kamilo, položím vám otázky. Myslíte si, že by vám váš muž byl nevěrný? Já to si nemyslím, já mu věřím. No vidíte. Děkuju. Myslíte si, že i kdyby přišel o práci, takže se o rodinu nedokáže postarat, že by si nenašel hned jinou práci? Myslím si, že jo. V tomhle směru já mu věřím. Vidíte. No, určitě a vy, když vezmu vás, máte už velkýho kluka, do práce chodíte, jste starostlivá, zavařujete, ano. Šijete, vaříte. Vy jste někdy šila normálně jako dřív? Tak ne. Takže vás donutili jenom okolnosti? Okolnosti, že jsem si říkala, tak to zkusím, vyplatí se to. Jako, že se to zase ušetří, jo? To byl ten důvod? Taky. Vy jste taková šetrná? No, šetrná. Kdy jste si koupila něco sama sobě? No, už dlouho ne. Proč? Protože mi to líto za to dát ty peníze. No ale nemusí, jo, říkám, jako to jako, nemusíš radost, prostě, jakože opravdu, jakože takhle byl. Když já si udělám radost, když, nevím, čekám na to prostě, že mám zásoby všeho, mají navařeno, připravené jídlo, pak teprve jakoby myslím na nějaký svý potřeby. Já vím, ale Kamilo, upřímně, já jsem se ptal vašeho syna. Vy jste nebyli 8 let v kině, vy jste nebyli v divadle, vy jste nebyli za zábavou na koncertě, vy jste nikdy nešli nikam s manželem na večeři. To je pravda. A vy jste nebyli na dovolené. A říkáte a obhajujete to tím, máme domeček, na co potřebujeme jezdit na nějakou chalupu, na dovolenou. Máte u domečku bazén, to je sice pravda, to je fajn. Ale člověk musí taky trošku jako žít. Ano, to je pravda, ale mně je líto za to ty peníze vesměs dát, protože si myslím, že opravdu teď je potřebujeme na jiné věci. To budete potřebovat vždycky. Jednou přijdou vnoučata, zase budete potřebovat peníze. Tak, hele, vždycky bude něco jako to, jo. Ano, tak musím mít ušetřeno tolik, abych prostě věděla, ale co je to tolik? Teď vy máte rezervy, aspoň to říkal teda váš muž. Nějaký rezervy máme, to je pravda. To ano, ale... Prostě vydržíte. Budete fungovat. A no, znovu... mám z toho obavy právě.
A vždycky jako nějak bylo, nějak bude? Jako, prostě jako, když co... nějak bylo, nějak bude, to je takový... Ale jako, to si potom představit, že... Víte, já nemám rád tu otázku, kterou teď položím, ale co na to říká vaše okolí? A teď to myslím, mě nezajímají sousedé, mě nezajímají lidi kolem vás jako takový kolegové v práci. Zajímá mě spíš rodina, zajímá mě váš syn. Dokážete se vžít do situace vašeho syna? A já vám to řeknu teďka úplně natvrdo, protože on za chvíli přijde. My sem děti nezvem, ale on je prostě dospělej. Tak jsme ho pozvali. Představte si, že mladý kluk přijede na kolej a začne vybalovat zavařeniny. Ale jakože všechno. Včetně chleba, který maminka upekla, dala na mrazák. Ono je to hrozně fajn. Jako teď chci říct, za to vás hrozně obdivuju, chválím. Ale jenom, jak se ten kluk cítí potom s těma ostatníma, když oni jdou třeba na hambáče a on nejde, protože to kapesní nemá tak velký, aby jít mohl, protože vy víte, že jste ho nabalila a jídla má dost. Jídla má dost a myslím si, že má lepší jídlo, kvalitnější jídlo než nějakýho hambáče. Já s váma souhlasím. Ale taky ti bylo 17, taky si chodila prostě, já nevím. Taky jsi jedla párek. Taky si chodila do školy, taky si prostě, taky. Já nevím, tak za nás frčeli, že jo, začínaly hranolky, jako jo, přece, jo, začali prodávat hranolky, že jo, párek v rohlíku, že jo, langoše, jo, taky si to prostě milovala, když si prostě, já nevím, mamča prostě jako doma nabalila, já nevím, tunu jídla prostě do kufru, jo, a měla si s tím prostě jako někam jest, tak by se jako nejradši zahodila prostě v okamžiku, co si prostě zabouchla dveře za sebou. A jenom tak, říkám, přemýšlet o tom, co ti druzí, jako jo. Jasně, ale zase říkám, tak když chce, tak může jít na nějakou brigádu, ať má větší kapesní, já mu to přeju. Ale říkám si, tohle to prostě, chce si koupit hamburger, ať si ho koupí. Ale domácí prostě, ano, je domácí. Dobře, no nic, tak pojďme rovnou do toho, ať vás tady mám jako rodinku komplet. Kamil je tady. Kamile. Den. Já vás zdravím. Dobrý den. Taky. Ahoj, tati. Ahoj. On vás přenost už oba dva. Jo, no. Jste říkala, no, říkala vaše žena, že je po dědovi, po jejím tátovi, no. Tak. To budete hrát košíkovou, budete se tím živit, ne? Nebo nějakým volejbalem? No, sporty, já úplně na ty sporty, jako jdou mi některé Ježiš, sporty, ale tak košíková. aspoň šachy. Šachy ty by mi možná šly. Dělám si legraci. Kamile. My jsme se s tátou tak trošku pustili do maminky, ale maminka se brání a brání se docela úspěšně, musím říct, zatím. Zatím to tak nějak jako dokáže všechno odpálkovávat, vyvracet. Tak maminka je hodná. Jo, asi je dobrá v pingpongu nebo v tenisu. Nicméně, pojďme se bavit teďka jako starší pán s mladým klukem, co vám vyhovuje a nevyhovuje v tom vašem rodinném žití. Já teďka to vezmu jenom zkrátka. Školu, kterou teď děláte, tu soukromou, to je ta, která byla vaším snem. To byl můj sen, ano. To byl vždycky můj sen, nebo vždycky asi od nějak 12 let, 11, to byl můj už sen, opravdu to, ta umělecká škola, ta umělecká dráha se tomu věnovat. A když rodiče teda chtěli, aby jsem šel na nějakou tu průmyslovou školu, já jsem teda nakonec ustoupil, ale jak už jsem starší, jak už jsem opravdu jako dostal ten svůj rozum, tak už jsem si řekl ne, že prostě chci tu změnu, chci na to za tím svým snem si jít. A tak jsem opravdu jako je dlouho přemlouval a nakonec jsem se rozhodl sám jít si za tím svým snem. A šel jsem tam, bohužel teda to, co následovalo, jsem nečekal opravdu, protože rodiče miluji samozřejmě a je mi líto, že se jako kvůli tomu takhle jako hádají, že... No jste jedináček a takový trošku, nechci říct rozmazlený, to vůbec ne, ale prostě je vám věnováno všechno, protože není potřeba se dělit a rodiče chtějí, abyste si ty svoje sny plnil, protože táta to tady řekl hezky, protože když my jsme byli mladí, tak to úplně nešlo. No to ne, no. Vám to jde, ale teď mě zajímá ta druhá stránka, jaký to je, když jedete vlastně na kolej a na intru vlastně vybalíte svoje zavařeniny a... No, a to vy máte na sobě jiný věci dneska, než maminka šije? To já se právě musím přiznat, protože já prostě bych se opravdu, aby se nemohl před ty kluky vylíz v tom štrikovaném svetru v nějakých těch ušitých prostě domácích věcech. Já vždycky prostě jdu na ten inter, že jo, na tom nádraží, já se převlíknu prostě, já si nakoupím a co na tom čase. Jo, to jsou hezký věci. Když se na to máme podívej, to prostě to nejde jako hezký na doma. Hezký na doma, jako tamhle jít za sousedama na návštěvu, ale jako týden v tom bejt na intru, na škole, na prestižní škole.
To prostě, to, styděl by jsem se před ty lidi vlíst, teď jako, já tě mám rád, takže to jako neurážím. Já to dělám pro tebe. To je právě možná to přehánění, víš? Ono jakože... To je právě odsaď, no. Přesně tak. Já jsem to chtěl zase zlehčit, že maminka je třeba taky taková výtvarnice, a když jste na umělecké škole, tak jestli se to naopak neocení, že budete... To si úplně nemyslím, protože tam jako opravdu v oblečení opravdu to umělecké jako nehraje roli, to tam jako v tom, na oblečení se to umění jako moc tam opravdu nedělá. To je... Já jsem viděl ty fotky na Facebooku. No. A ty komentáře pod ním, já nevím, jestli jste to četla, ale mysleli si kamarádi, že se něco slaví a že jde na karneval. To je pravda, tak jako... To prostě tady to vidíš, jo. Já prostě před ty 18letý, 19letý kluky nemůžu se postavit, že jo. Já to myslím dobře, já to nemyslím nějak špatně, aby si se cítil špatně mezi kamarádama. Já to chápu, já tě mám rád, já jako tady tím tě nějak jako neurážím, nebo neodsuzuju. Pořád seš moje máma, já tě pořád samozřejmě miluji nade vše, ale prostě v tomhle oblečení... teď se mi takhle budou smát, že jo, do konce života. To potom se ty pověsti nezbavíš. Já to samozřejmě jakmile nechci, se zapíšeš na té škole, teď jsem tam jakoby nově víceméně a jakmile se tam zapíšeš jednou, tak se tě budou pamatovat navždy už. Abys byl jako spokojený, aby se ti líbilo, aby se ti dařilo, že jo? Ale tak to možná tolik nepřehání. Prostě beru to tak, že se musíme trošku uskromnit. Právě proto, aby si mohl mít tuhle tu školu. To určitě tady musím říct, to já si klidně jako jsem schopen najít tu brigádu. Pokud byste se vy kvůli mě měli hádat, nebo nedej bože rozejít, rozvést. Ale to rozvést, ne, to ne. Vůbec. To já opravdu si tu brigádu radši najdu, než aby byly takovéhle problémy. To zase přece já vás mám rád. Zase, aby si stíhal tu školu, že jo, aby... To já bych zvládnul všechno, to já vím, že bych to nějak dokázal skloubit. A nebo nedej bože bych z ní holt musel odejít. No to ne, když říkám se, že já jako, říkám, zase jako nějakou školu doděle, jako jo, už jako jo, jsi na druhý, jo, jakože jako nic nevymýšlej, jako to, jo, nějak toto. No, ne, tak to já dodělám, že jo, to jako dodělám, ale opravdu v nejhorším možným přece scénáři, teda... že jo. Kamilo, vidíte, ale vy říkáte, my to s tátou nějak dáme do, jako, ale vy nemusíte dávat nic dohromady. Já když vás poslouchám, vy v sobě máte pořád nějaký strach, nějakou obavu, nějakou vizi katastrofy. Já jsem to tady říkal, teda já jsem si myslel, že ty zásoby napřed, že to plyne z vašeho nějakého vnitřního strachu, že prostě tak, jak se to mele všude na světě, jak ta společnost nefunguje, takže máte strach spíš, jako že budete mít doma prostě stabilní jistotu v podobě jídla a všech ostatních zásob, které doma máte. Já jsem se chtěl zeptat, jestli nemáte doma náhodou nějaký protiatomový kryt. Já už bych se tomu nedivil teda. Ne. To už by bylo zatím opravdu ne, asi. Ne. A protože to je drahý strašně. Jasně. Víte, to je strašně. Já se divím teda, že vám prošel bazén, jako že máte bazén. No to ještě bylo předtím, jako že bylo ještě začalo zároveň s hypotékou a ze vším, takže tak, no, tam se to jako rozmělnilo. No to opravdu vlastně všechno začalo v té době, vlastně jasně. Když senátor se rozhodl, že vlastně nemůže jednu přesně tak, no. Tam vznikla panika. Ale zbytečná. No. Teď má dvě ruce, má dvě nohy, teď je velký konec konců, jako ten se fakt nestratí. No. Ten bude vyčinívat úplně všude. Doslova. To mi říkají často. No to si myslím. Jako. Vy nemůžete dělat ani průšvih, protože by vás bylo vidět. Já bych se neskoval. Tak, to ne. Jak vás dostat do klidu? Jako, já vím, že kdyby vám teďka na účtu přistálo 5 milionů, tak by to bylo sice bezvadný a stejně byste nebyla v klidu. Stejně by jsem nebyla v klidu, no. No, nebyla, to protože by sobě... Co kdyby, ale co kdyby, máme, to je tak, zbytečný, no. Prosím tě, teď jsme zajištěný. Nevíš, nikdy nevíš, teď já budu pracovat, za chvíli jdu pracovat už normálně. Víte, ale jaká je to energie, výdej energie, úplně takové to zbytečné, jakože vy se nemůžete soustředit sama na sebe, vy si fakt nemůžete udělat radost. Já teďka budu říkat už ošklivý věci, ale budu říkat ošklivý věci, protože mi to říkal váš muž. Vy vlastně nejedete ani do zahradnictví, abyste si koupila kytku na zahrádku, protože ta kytka stojí třeba 100 a vám je líto dát tu 100, protože ta kytka může zvadnout. Ano. Tím pádem jsou to zbytečně vyhozené peníze. Nejsou, budou vám dělat radost. Teď uřezaná kytka ve váze taky dělá radost třeba týden. No, kdybych ti třeba jak narozdělám, přece když ti koupím kytku, tak přece... No tak nemá maminka radost, protože jsou to vyhozený peníze. No, ano, přesně. Když si koupíte 5 lahví okurku a řeknete, že ta 5. lahev byla zdarma, tak
ta sklenice, tak to bude... Tak máte radost. Je zajímavější, že jo? Vy jste hrozná. Vy jste fakt hrozná. Normálně, kdybyste byla malá holka, tak vás teďka přehnu přes koleno a normálně vám naplácám. Se necháme na tak. Proč to ale celý říkám? Já to říkám jenom s tím vědomím, že člověk někdy vidí věci hrozně černě. A Kamilo, my jsme fakt přemýšleli, co udělat pro to, aby jsme vám malinko nalili energii do žil, aby jsme vám otevřeli oči. A my jsme se zaměřili na ten okolní svět kolem vás. A vy kolem sebe máte hrozně fajn lidi. Já si myslím, že šíří docela i dobrou energii, jako že to je všechno fajn. A když vezmu vaše rodiče, babičku s dědou nebo babičky s dědečkama, to jsou všechno skvělí lidi. A já teďka budu hnusný, my jsme se ptali i vaší mámy teda, jestli má doma nějaký zásoby nebo tak, a nemá. Nemá, no, já vím. Nemá, vy to nemáte z dětství, to, co jsem říkal před chvíli. Vy to máte prostě ze své hlavy a ze svých nějakých podnětů a nás to přivedlo k Táně. Je pravda, že vlastně Táňa byla taková ta poslední kapka. Když jsem začala mít poprvé pochyby, tak to bylo vlastně, když Kamil chtěl změnit školu. Si říkala, jak to zvládnem, právě tohle všechno okolo. A do toho jsem se seznámila vlastně s Táňou, která mi popsala svůj příběh. A ale to nemůžeš vlastně věřit, mami, to, taková to, to, ta kapka, jakože co kdyby, no. Jo. Ty no, neznáš, neviděla jsi na život. No, já vás zastavím, Kamile. Ona ten příběh, který mamince řekla, tak ona je to pravda. Ona opravdu skončila s dětmi v azylovém domě. Ona opravdu spadla na úplný dno. Tak to je ale extrém, že jo? To jakoby to my jsme zajištění. Ale měli se dobře. Je to extrém, ale může se to stát. Může se to stát. Tam je jenom jasný to, a já maminku chápu, že má obavu, že když se to stane úspěšné ženě, která má manžela, která prostě nějakým způsobem funguje, má se krásně, mají obrovský dům, mají děti, prostě štěstí, jezdí si na dovolený, tak ten pád je o to tvrdší. Víte, ono jenom k tomu a vždycky patří ještě jiný písmenko. Nikdy to není jenom A. Někdy je to B, někdy je to C a někdy to může být Z. Jestli mi rozumíte, co chci říct. A my jsme si sem Táňu pozvali. Musím říct, že jsme jí malinko zalhali v tom smyslu, proč sem přichází. Ale my jsme chtěli, abyste se poznali jako dvě přítelkyně z internetu. Abyste se konečně viděli tváří tvář. To myslím, že pomůže. Uvidíme. Táňo, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, vám pomůže. Já vás seznámím, ať se vidíte osobně, teda s Kamilou. Kamila, Táňa. Jasný, dobrý den. Dobrý den, já jsem. Ahoj, konečně se poznáme. Se vidíme takhle. Tak. Já myslím, že nemusíme lhát, že jste se do Čech přistěhovala sice už hrozně dávno, ale žijete tady, manžela jste si tady našla, děti ano, máte, všechno tak. Ano. Já se vám musím, Táňo, už na začátku omluvit, že některé věci, které budu říkat, budou pro vás možná překvapením, jak to, že je vím, ale chci říct úplně na začátku, že vaše rodina, i když není moc rozvětvená, tak najít vašeho manžela není zase takový problém. A my jsme se s vaším bývalým manželem spojili. Mm-hmm. Takže já bych začal teďka u těch obav. To by mě zajímalo. Já bych začal u těch obav, protože jestli jste to poslouchala venku a jestli jste něco pochytila, tak vlastně díky vašemu příběhu, tak Kamila vlastně dostala obavu o svoji rodinu a začala se chovat trošičku jinak, což není úplně standardní. Trošičku hodně jinak. To jsem slyšela, no. Vy jste se měla hodně dobře v životě. Jo. Víte, život není lehký. Občas si nahoře, občas si dole, že jo. Ale já si myslím, že všechno se dá zvládnout. Když lidi jsou spolu pohromadě, tak i tu, a nevím, kdy by neměli lidi co jíst, tak to zvládnou. Když budou se mít rádi a tak dále. Dobře, Táňo, ale když vezmu váš příběh, tak vlastně
On je úplně jiný od této rodiny, protože vy jste měla sice krásnou rodinu, ale ano, ta rodina utrpěla ano. zásahem Blesku a skončila jste v azylovém domě, protože jste nemohla vlastně nic, skončila jste tam s dětmi. A dneska vlastně krůček po krůčku se zase snažíte, aby se nastolil nějaký režim, který je pro vás přijatelný. Je to ano, tak? Snažím se a věřím tomu, že to bude zase dobře. To zase dobře dopadne. Takže u nás je dobře. U nás je dobře. To je dobře. Nechtěla, ale já k tomu teďka řeknu to druhý písmenko, protože ono je to hrozně vždycky důležitý a je to zavádějící. A já bych chtěla, abyste pozorně poslouchala, protože to je to, co pro vás teďka nebude úplně to příjemný. Můžu se zeptat, proč jste se rozvedli s vaším manželem? Musím to tady říct? Pokud to neřeknete vy, tak to řeknu já. No, byly nějaké neschody. Znáte to, život v životě není tak furt všechno v pořádku. Jsem tam se pohádali, jsem tam něco prostě se stalo v tom životě, takže takhle to dopadlo. Dobře, budu pokládat otázky. Bylo to tak, že váš muž hodně pracoval a hodně cestoval, že ano? Ano. A doma vám chyběl? No samozřejmě. A našla jste si milence? A vy to víte? To je teda informace. No, takže pravda tak je jinde. Já myslela, no. Ale že ty jsi mi psala přece, že to bylo povrácení, že on měl milenky. Ne. Tak co já vím, co on tam dělá na těch cestách svých služebných a tak dále. To je samozřejmě věc, kterou vám nemůžu vyvrátit, ale jenom říkám, je to přesně o tom, že člověk podle sebe soudí ty druhé. A vy, když jste mu byla nevěrná, když jste si našla milence, tak jste si říkala, proč já bych si nenašla milence, když on možná má milenky. No, takhle to možná může brát člověk, ale tak to není, když doma sedíš, stará se o rodinu a pan dotyčný je furt někde. Já nevím, kde, kam on chodí. No, on já ho nesleduju. Jako já ho nechci teda jako bránit. Snaží se zabezpečit. No, snaží se zabezpečit, přesně tak. Jako no. Ale rodina není o tom, aby já se měla se dobře. No, ale když se jako dobře nebudete, jo, tak taky nebudete spokojená. Jako, jo, víte prostě... co, já vím, ale já Táňu zase, já Táňu chápu v jedné věci, ono je bezvadný mít kolem sebe luxus a zlatou klec, když jste tam sám. Tak. A staráte se o děti a nemáte tam tak. To pohlazení, nemáte pohlazení. Tam toho muže, to obejmutí, tu jistotu. Jo, máte jenom prachy. Přesně. No, co by z toho měla vaše žena, kdyby jste byl pořád v práci a nešel čistit bazén a nepohladili furt, a nejedl jste její zavařeniny? Tak si jako nějak mohli dohodnout, nebo mohli to jako nějak zkusit vymyslet? Je, mohli, ale no, to se nestalo. Víte jak, no, každý tak... se rádí sám sobě raději. A ono to nevíte, vy jste tam sice nebyl. Sice jako radíte sama sobě, ale tady jako se vrtáte do nás jako trošku. Takže jako. Nemůžete mě soudit. Blbne tady Kamilka, že jo, jako věď na základě toho. Víte, no. Jado, já vím, jak to myslíte, ale já chci dopovědět ještě ten zbytek, protože to, že vám přišel manžel na nevěru, to je jedna věc. To jako bylo zapříčinění toho rozchodu, ale pořád to nebylo o tom azylovém domě. A já se teďka omlouvám, že chci říct, ale v zájmu Kamily a její rodiny tu pravdu. Vy jste začala pít a vy jste to prostě ten rozvod neunesla a byly v tom prostě i drogy a všechno možné a prostě takhle to dopadlo, že jste nakonec skončila v azylovém domě. Váš muž řekl, že když se závislosti na těchto věcech zbavíte, tak vám klidně nechá váš dům, odstěhuje se a budete tam s dětmi. Je to pravda? To je informace najednou. Já úplně zírám, co vy všechno o mě víte. A právě ještě musím říct, že právě když si píšeš s kamarádkou nějakou na Facebooku, tak to nevybleje všechno, co... Já vím, já vám rozumím. Rozumíte? Já, takže ano, nebudeš ano. Já jenom chci říct, ale Táňo, víte, jak jste ovlivnila její život? Protože když člověk řekne jenom ale čas... Ale já za to nemůžu. Život. Já ji nenutila k ničemu nic. Ale ty jsi mi vyprávěla, psala jsi mi, prosím tebe, jak... si dopadla špatně, jak ten manžel byl hrozně zlej na tebe. No dopadla jak špatně. Měl milenky, Bůh ví co všechno a ty jsi vlastně byla ten chudák, který ho von vykopnul a ty jsi s dětma skončila v azyláku, no, bez koruny, bez ničeho. Protože mě do té situace dostal, že jo? Ale jak tě do toho dostal? Tak, že jsi na mě kašlal. A tak to není důvod zase, že jo? No tak každý to ví, každý jaký to nese má důvod. Bohužel jinak. No, když to zhrnu a podtrhnu, jasně.
Jedna osamocená žena s dvěma dětmi v luxusu se cítí natolik sama, že si pořídí milence, manžel na to přijde, manžel udělá bu-bu-bu. Ženu to dožene k tomu, že začne pít a být závislá na drogách, to už manžel nechce vidět, žena skončí v azylově domě. Samozřejmě, když jsem k něčemu, tak k čemu musím, že jo? Jasně. Ale když se o mě nezajímal z té jiné stránky. Ale vy jste na sobě začala pracovat, vy jste toho nechala, vy jste nechala pití, vy jste nechala drog a chcete se vrátit do vašeho domu, chcete se vrátit k dětem, je to tak? Já s dětma jsem v pohodě a do domu, to jsem se nejsem jistá, jestli se chci vrátit k svému manželovi, nebo to už vůbec ne, já o něj nestojím. Jasně, jasně, to rozumím. Protože bych znova nechtěla zažít to, co mám za sebou, takže... Ale prošla jste si peklem, ze kterého jste se zvedla. Prošla. Člověk a si projde... Víte, ale proto říkám, proto je strašně důležitý, aby Kamila znala celou pravdu. Protože když zná jenom ten kus, tak to ovlivní jí samotnou rodinu a tu rodinu vede do situace, která je taková, řekněme, nepřiměřená. Neobvyklá. Teď si myslím, že se sejdeme a řekneme si všechno, když bude chtít. Bylo by to fajn. Jako byla bych ráda, kdyby jsme si teda řekli, jak to opravdu je. A tobě taky poradím, ať neděláš hlouposti, když máš krásnou rodinu, takže... Ráda. Já Kamilo. Jsem za každého ráda, kdo je šťastný. Jasně. Kamilo, víte, co bych byl rád? Pro ty vaše dva chlapy? Co? Klidně zavařujte. No. Klidně zavařujte. Zavařujte ořechy. Dělejte si ty vaše levandulové šťávy a medíčky a všechno tady to. Dokonce si udělejte ty paštiky. Udělejte i tu vaši dobrou svíčkovou, ale váš syn nechce jíst každý týden svíčkovou 5 dní v týdnu. S tím oblečením taky. Přestaňte, já se nad tím zamyslím a slibuju, že s tím něco uděláme. No, no a teďka na druhou stranu k Jardovi, to jsem chtěl říct. Užívejte si nakupování, užívejte si slevové lístečky, ale zkuste zjistit taky, že v tom vašem domě, v těch skříních, můžou být úplně jiné věci než šampony nebo prášky na praní nebo prostě nějaké věci, které jsou zbytečné. Ono je oblečení ve slevě, víš? Já si třeba. Teď opravdu užívám ty lístky, protože zkusíme to, na tom, tom to zapracovat. Já to chápu, tak pro vás je to i důležitý, to je taková terapie trošku. No, teď jo. No, přátelé. Může. Jardo, já nevím, jestli jsme vám pomohli nebo nepomohli, nicméně, když už nic, řekl, našli jsme tu, která je jenom virtuální a ona je skutečná. Jo, přesně tak. To, že to je trošku jinak. Jasný. Super, díky moc, taky štěstí. Děkujeme. Kamilo, hodně štěstí. Tak jo, děkuji. Mějte se hezky. Vám přeju taky, hodně štěstí, ať se vydaří snažit. Ten život, snažte díky. Se. No a vám taky, ať to jde děkuju. Ve škole, mějte to se krásně. Bude. Děkuju, nashledanou. Tak doufám, že tady to dopadlo dobře. Doufám, že jsme udělali kus práce a já se na vás budu těšit za chvíli u dalšího setkání a musím říct, že budeme mluvit o novomanželích. Ale trošku jinak, než si myslíte. Já ho zastřelím.